Oni psali, že tam bude boss, který je obtížností srovnatelný. Srovnatelný s Maleniou, což bude podle mě ten z té kolektorky. Ten novej, ten celý. Pošla čepice, prámluvím pouze nepravdu. Chroustíku, dík ze 22 měsíců, děkuji ti. To je od stejného tvůrce jako VTTG. Děkuji ti. Tohle se od stejného tvůrce jako Welcome to the Game? Ano. Ano. Tohle se vydal po Welcome to the Game 2 v létě 2020. Continue, smazat. Cordus sledoval své tvrdé ohandy. Tak, normální obtížnost 10 nocí. Decignál je od koho? Taky od toho stejného. Tady se perou ty špinavé peníze. Ne. I should get to my computer and get the night started. V tom traileru říká Malenia, že se těší, až se znovu shledáme. To není Malenia, chat, určitě. Je to tak velké, to mě udusí. Tak, hrajeme za policistku, která vyšetřuje reporty a dělá, hledá, jestli jsou pravdivý nebo ne, tím, že budete hackovat, tím, že hackujete mobily, tím, že procházíte facebookčky a další věci. Ale do toho vás se snaží zabít rusák, který vám zhasíná v bytě. Takže tomu musíte vždycky zavřít okna. Takhle. A musí být všude rozsvíceno, takže to musíte kontrolovat. Do toho je tady týpeček, co vypadá jak Adam a běhá v bílém obleku po vašem pozemku. Když ho vidíte na kameře, tak musíte rozsvítit světlo na něj, ale nesmíte svítit moc dlouho, jinak se vám odjebe generátor, doběhne dovnitř a znásilní vás. Budeš se bát? Já si vždycky budu týhle hry, protože to jsou docela nepříjemný jumpscary. To za prvý a za druhý jsou tady ještě k tomu jumpscare, Dona. Hail to the king, baby. Jděte do píči s tou trapnou copypastou, píše tady to. OK, co to je za pastu? Dobrý den, pane Fischer, zde vrchní inspektor Peter Domrdal z celní zprávy ČR. S mým kolegou, Ištvánem Sundshovnem, jsme objevili... Já to ochladím. Zásilku adresovanou na vaše jméno. Po zběžné rentgenové analýze jsme se shodli s kolegou, že se nám velmi líbí socha. Já to nestíhám. Šéfe, řekni Flygerovi, aby se zpamatoval. Jak tady je ta druhá pasta s tím melicharem. Pohnuli se hrnce, tady ale nereportuješ tyhle anomálie. Tak, tady je můj workstation, yeah. Já si musím šoupnout webku. Takže, tohle je o světle, tohle je první, co mě chce zabít, tohle je druhý, co mě chce zabít, takže bim bim. Tady se kolik jich musím udělat denně, tady je kolik jich udělám, aby mě to rovnou přesunulo ke spaní, jinak ta hra končí ve 4 ráno, každý den a musíš přežít 10 dní. Máš 5 reportů, který můžeš dojebat, tady máš vždycky report a tady máš tools na to, aby si našel ty lidi. Takže, sledujte a učte se. První report. Já tady jsou ještě ty kamery, kde když uvidíš blbečka s bílým oblekem, musíš na něj takhle posvítit a nesmíš to držet moc dlouho, jinak ti ho chcípne. Musíš to trefit na něj přesně na kreténa. A občas ti jumpscare na té kameře jen tak, protože prostě mu to přijde funny. Lonhard Ramirez, nemůžu ti říct moc o tomhle týpkovi bez toho, abych líknul svoji identitu. Líkt? Jsem ve sračkách, dlužím mu dost peněz. Waiting on his money. Pokrová hra. Všichni u toho stolu věděli, že tady provádám všechny svoje prachy, OK. Já bych si moc přál HELLDIV. Nemůžu jít na policii. Doufám, že mi můžete pomoct. Dobře, jdem na to. Vojta, takže dneska mi přišly konečně Alpine pro sluchátka, jako máš ty. Okay. Který filtr je nejlepší používat? To vůbec nevím, protože já jsem dlouho nebyl na koncertu, kde se dalo, takže nevím. Takže tady dáš, jaký má vlasy, jaký má oči, black, male, hazel, a hledáš Lonharda Ramireze. Takže tady máš, boom, Lonhard Ramirez. Máš jeho občanku, přiladíš si semle, vidíš, že moje 25, to je všechno. Tak a teď potřebuješ zjistit, co a jak. Takže, přepíšeš jméno. Optimálně si ho skopíruje, proč nemám to velký O? Jo, dobrý. Koňák na konci dny, TV shows,
Freedom is to... Takže tady nemá nic asi na sockách. V tu chvíli mu začneš hackovat jeho mobil. A když už seš u toho, tak se podíváš, že se nemá policejní záznam. Tady je to, tady je se policejní záznam, suspect arrested, prodával heroin. OK, to by se mohlo hodit. Tady je to číslo, vezmeš, vezmeš rootkit, boom, bam, a začneš napojovat jeho mobil. Tady to musí cvaknout. A pak to můžeš kreknout. A podíváš se, co on vyhledává, takže... Drogy, mapy, Age of Consent, Dark Web, Encryption... Art of Blackmail. To je v pořádku. On pašuje dívky. Simple collection job, blackhead. All the money, all the women inside. Okay, že on pašuje ženský. A ještě k tomu přidáme tady tu fotku. Já nevím, jestli můžeš víc, jak jakoby, já nevím, jestli můžeš víc, jak jeden důkaz, takže dáme tyhle dva a musíš doufat, že to jsou dostatečný důkazy na to, aby si ho udal. Tady to reportneš a vidíš, že to bylo správně, protože ti to nevdalo minusový bod. No a takhle jedeš, do toho občas kontroluješ kamery, jestli na tebe neběží frajer, co tě chce ubodat a zabít. A optimálně ještě během těch reportů zkontroluješ vždycky po reportu svůj byt, jestli se všude svítí. Protože když se někde nesvítí, tak ti pravděpodobně rusák už odemyká v okna, jako třeba tady. Takže to zkontroluješ, všechno v pořádku. Občas ti může vypadnout prout, ten je tady v té skříni, tamhle. A nebo ti může vypadnout Wi-Fi a ta je zase... tady ve skříni. Tamhle. Jsem zdegenerovaný a musím používat emoty IRL. Při rozhovorech s 50-letými spolupracovníky říkám Omega Lul, K, Kouna a PPG. Takže tak, če, pochopili jste kompletně, o co jde v téhle hře? Pochopili jste komplet mechaniky? Kdo ano, napište jedna, kdo ne, napište SK. Josef Kodík za 27, čus, Myšáčku dík za 69, Mrazulík dík za 69, vítej v točaléře. Koudy dík za 40, Dáro dík za novýho, Braku dík za 42. Koupelnu si zabudu kuknout. Koupelna je v pohodě, protože ta nemá v okno, ale občas se tam to může tam být zasnuto. Clifford Abbott. A ty případy jsou, je jich tam asi 100, ale pak se samozřejmě některý můžeš vidět několikrát. Dammit. Internet vyjebanej. Pamatuju ještě před rokem, co si tohle hrál. Tohle, co jsem naposledy hrál v létě 2020, což je skoro 3 roky zpátky. Posun času. Ne, vlastně hovno, to je 3 roky zpátky, ale jestli to bylo v létě 2020, tak to budou teďko 4 roky. Potřebuji Elden Ring znova zahrát. Já musím na PC odehrát celou hru, no, abych byl ready na datadisk. Zkontrolujeme kamery. Všechno v pořádku. Tak, vynášel jsem odpadky, slyšel jsem mýho souseda, paní Ebotovou, jak řvala v bolestech. Má novýho manžela, Mr. Ebot, 2 měsíce jsou teďko spolu. Make-up, bruises, o, takže jí bije. Takže report je, že jí pravděpodobně bije. Dobře. Takže má to být muž, má to být červený vlasy, tak to by mělo být easy, ty vole, který chlap má Clifford Abbott, to jsou červený. Ty dostáváš coiny a to a můžeš si ještě zlepšovat nějaký hezky. Jo, ještě vidíš, i můžeš si najít i co, za co utrácej. Jestli jí mlátí, tak to bude mít v mobilu. A bude mít nějaký telefonní, bude mít pravděpodobně policejní rekord. Nemá? Sasy. Sova venku. Počkej moment, teď ho zrovna hackuju. To je na čas. OK. Nikde nikoho nevidím. Je někdo v mým bytě? Haló? Jsou zde nějací Rusové, který mě chtějí navštívit? Ta prdel pozná středověk.
Já IRL říkám jen smiley do peachy face. Ne, to nikdo neříká IRL, protože to nikdo neříká ani na tomhle streamu, ani ty nejvíc degeneráčtí četeři. Už máš ten šatník otevřený? Protože on tam může být. Flowers for my wife, how do I keep my wife happy? Cluster headaches. To vypadá, že se o ní stará. Jsem ráda, že mám muže jako ty. Nádherné květiny. Anything for you, babe? Jo, takže ona má akorát migrény. Ona má akorát migrény a on jí nebije. Easy, če, tak aspoň víme. Musíme si pamatovat ty, ne ty jména, ale ty popisy případů. Tak, dobrý. Další ty. Ještě, když stihneme ještě dva tenhle den, tak dostaneme dost coinů na to, aby jsme na druhou noc měli dva upgrady permanentní. Co ti pak dělají ty výtahy ze sociálních sítí a nákupy dělají instantní. Což je super. Bude dneska layer 8. Já nehraju už tu hru s bobrem. Včera jsme ji dohráli a už nikdy nechci hrát takovouhle hru. Michael Lawrence. OK, takže pumpa. Prodáváme alkohol. Vtýpek přišel a měl náctiletýho. Koupili snacky, zaplatili za benzín a 12-pack piva. Bylo mu 27, což mě překvapilo. Protože vypadal jako pětiletej. OK. Takže on nahlašuje někoho, jestli prodá, že prostě si kupoval alko, jo. To mi přijde docela krutý, ale dobře. Muž. Hnědý. Zelený oči. Michael... Proč ho nemůžu najít? Ha? On nebude mít občanku ještě, nebo? Michael Lawrence, 27. Aha, no jo, už ho mám. Není to Michael Litoris, če drž to píču, če? Není f... Co to bylo za zvuk? To je auto? To je auto, nebo je někdo v mém domě? Není to pán VC Heisel? Blitzhorte, dík za půl roku, Filipe, dík za 17, Jacobe, dík za 11, děkuju. OK, tak jdeme zjistit, co a jak. Social spy, Michael Lawrence. Kopírovat a jdem. Ještě se podíváme, co nakupoval. Jestli tady fakt kupoval ty piva. Super Quick Gas, to je on. 12-pack piv, to sedí. Další piva. Adult ticket, OK. Ty vole, chci ale reportovat někoho, kdo je 11-letý, že dělá takovýhle věci. To spíš rodičům, ne? Aha. Michael Lawrence používá fake ID, aby kupoval alkohol. A tvrdí, že to je baby-faced. Počkej. He was brought in to the... and ID was proven genuine. Takže mu je fakt 27. A píše, že v jeho rodině jsou všichni baby-faced. No charges pressed. Takže ho má, takže je v pořádku. Cink! Dobrý, ještě finální tenhle den a můžeme jít spát. Če, je někdo z vás, komu je 27, ale vypadá jako dítě? Kurva, to zní, to teď vyznělo mnohem hůř, ale to teď vyznělo hůř, než jsem čekal. Já jsem to myslel jako v rámci té hry, že jo? Ty? Če, vyloženě vypíšete, že vypadám na 40, proč píšete, že já? Vy se neumíte rozhodnout, ty vole, jestli vypadám jako Jakub Angel, nebo jako... Dokáže mi někdo popsat, o čem je ta hra? Už jsem to říkal na začátku asi 180krát. Izabela Roldanová, znal jsem Izabelu už nějaký roky, vždycky byla first one to start, vždycky řvala jako první, když se někdo hádal. Její taktika je, že když bude hlasitější, tak vyhraje, OK. Řvala na svýho přítele a že ho zabije. Viděl jsem, jak si balí věci.
potřeboval čas, triatlon, OK, takže já musím zjistit, jestli je to opravdu, jestli to je fakt seriózní píča a jestli mu šlo o život. Můj bože, červená určitě má šílený oči. Ona má určitě šílený oči. Ona úplně bestie. O můj bože. Kámo, to je red flag, jak debil, vidíš jí? Chat. Tahle ta ženská ti zničí život, ještě k tomu je vzmontaný, no tak to je konec. Má mrdavý oči, má hltavý bulvy, miláška. Mně se furt ptají na občanky, keď kupujem pivo, po pivu. Tak, Izabela, jdem se podívat, co tady má. Tak jdem se na útraty. Izabela. Píča, nemím psa. Roldanová. Pay me. Therapist, 30 minute session. OK, takže očividně chodí k terapistovi. To ale neznamená nic špatného, že ne? Nebudeme soudit lidi. Má něco u policie? Nemá. Tak ještě potřebuji její mobil. Chci zjistit, co je ve zprávách. Tak, co vyhledává? Track my device. Does he love me? Fuck off, bělochu. To by som nerobil, viď býváš, přijde a pretáhne. Já jsem absolutně, já jsem nerozuměl jedinému slovu v té jisté věty, já se omlouvám, šéfe. Já jsem se dosral, já ne. Já vím, co mám dělat. Jediné, co mě děsí, je nedostatek chatterů v chatu, což jsem říkal už tisíckrát. Miluje mě quiz, track my device, pictures. To je on, to je veverka, to je Doom. Konverzace, Alex, srdíčko, srdíčko, babe, kde jsi, kde jsi? Co to kurva, myslel jsem si, že mě miluješ, ty zmrde, skurvy synu, odpověz mi. Je mi jasný, že seš ptají, že si jedeš pozdě, premrdáš Britany. Baby, je mi tak líto, že jsem řekla tohle stop. Prosím, můžeš přijít? Smaž si moje číslo, skončili jsme. Vyhrožovali si, že mě zabiješ. Chat, ona je doslova crazy GF. Tady, a ještě tam dáme to, že šla k terapeutovi a reportem jej. Kurva! To bylo špatně. Blbý, no, škoda. Takže jo, já teď nevím, jestli ona asi nebyla vina, on prostě odjel. On prostě odjel, takže ona je doslova shopaholic Adele. Hej no. Počkej, co? Proč jsem řekl hej no? Já nevím nic o životě shopaholic Adele. Dobrý večer, jak se dnes všichni máme? Já se mám skvěle, kamaráde, protože Elden Ring DLC vypadá kurevsky dobře. A ještě k tomu mám od něj kolektorku a helmu. No není život úžasný, če? Čeho, když jste si naposledy udělali radost, že jste si pořídili něco, u čeho jste si říkali. Tohle to nikdo jiný nepochopí, ale píčo, já to miluju. Jestli někdo řekne saba tady, tak máte permu mimochodem. V roce 2017, ha. Koupil jsem si Oppenheimer vinyl. Dobrá volba, kundibátku. Tak, zamčeno. Dneska jsem si koupil Aidan 45 místo 30. Tyva, já nevěděl, že jsem chodil Rothschildové. Tak, teď už máme, OK, mám 25 coinů, co chceme? Instantní police search si dáme. 7 jich musím udělat, než můžu jít spát. To je crazy. Edwin Thompson. Už je to už zase ten skurvený Edwin, bráško, zase ty samý sračky. Občas pije prostě moc na baru, dělá píčoviny, nechá se vyhodit a pak leze zpátky jako šváb, co neumí umřít. Byl ale monstrum, přišel v 8, zeblil se. Zase se serval. Udělej mi laskavost, dej ho na chvíli do vězení. OK. Po pivu! Týpek do sebe kopnul 3 piva, myslí si, že je hlavní postava, myslí si, že je boss. Edwin Thompson.
Tak, co, co na ně říká policie? Nic. Zajímavé. Co ty socky? Tak, tady je whisky. Whisky a očividně jich pije dost. To si necháme tady ty účtenky. Co ti jebe? Co ten social spy? On nemá socky. On nemá Facebook. Tak tím pádem musíme jít na jeho mobil. Dá se helma aspoň nasadit. To zjistíme. Je tady nějaký chlap? Ne. Je u mě někdo doma? Hail to the king, baby. Hello? Já jsem si udělal horoskop, protože si cestu do PL, aby mě nenašli. Kdo aby tě nenašel? A prdel pozná středověk. Můžeš mi prosím přestat říkat Ivan Ever? Ivane, ale prosím tě, nečil se. Ivánku, kamaráde, můžeš mluvit? A prdel pozná středověk. Jubojtas, chci ti jenom říct... Ticho, poslouchám! ...Pictures mi dalo masivní budget na pokračování nějaké mojí pecičky. Dobré. Dáme si třeba pokračování Alone Grief in counseling. The Dark, nebo co dělat, když umře tvůj milovaný? How to get over loss? Oh no! Je mu umřela žena nebo dítě. Já to ochladím. Fuj! Tak to skartuju. A prdel pozná středověk. Nebudu nahlašovat někoho, kdo upí, zapíjí svoji ztrátu. Ten nepotřebuje celu, ten potřebuje uklidnění. Kdo mi to klepal na dveře? Ty zvuky ambientní jsou pěkně na hovno. Demaru, díky za 69, dono pro páníčka. Čau Vojtas, dneska je Liga mistrů, bych čekal, že mi to přijde napsat, uživatel Radovánek 123. Solvino, dík ze zbrusu novýho, Reborn Pepa, dík za 20, teda za 10 měsíců. Hail to the king, baby. Kdo mi klepal na prostatu? O čem to vafluje? Tak, další, jedem. Roy McNutty. Buy a new scare-a-thon. Má projektor a dává klasický hororový snímky pro celý sousedství. OK. Dělá i dekorace a podobně. Dekorace jsou ale velice sas. Je to hardkorový fanoušek. Jsou tady fotky, které jsou super přesvědčivý. OK. Takže on po mně chce vědět, jestli jeho kamarád, jestli jeho soused není až moc hororovej fanoušek. OK. Vypadá vyloženě jako nejvíc friendly kamarád. Nemá žádný policejní rekord, rovná se, určitě je v pohodě. Jak vůbec vidíš běžet tady v té černý? To absolutně nechápu. Kurva drát, tady je tma. Hail to the king, baby. Jsou zamknutý dveře, teda v okna. Tak heal pokyvaj type lessing to živa. Děkuju ti, Ivane, za 500 korun, ty jsi blázen. Děkuju ti moc, šéfe, za Oscara od tebe. Děkuju za tuhle tu cenu pro nejlepšího streamera. Jsem v píči, co viděl? Jakmile tohle odevřu, tak jsem mrtvej. A já si myslím, že ono to ani nejde udělat tak, že to neotevřeš. On tě podle mě zabije tak jako tak. Stačí to neotvírat. Já si nemyslím, že to bude tak jednoduchý. Když dokončíš kvotu a neotevřeš to, tak by to mohlo... No, uvidíme. Počkej, police records nepotřebuju. Roy McNulty. Když dokončíš kvotu, tak zmizne. Snad no. Sahara.com, goalie mask, jungle boots, rope, chainsaw,
Dobrý den, pane Fischl, Butcher, slyšel jsem, meat hook, že když leather, si u vás uložím peníze, to budu normálně. V bezpečí, dokud si je nebudu chtít vybrat. Budu v bezpečí, když se nikdy nebudeš chtít vybrat, ano. Ivar, kurva. Ivane, děkuju ti moc za 69 korun, děkuju ti, šéfe. Vážím si toho. Come on, to promítá na 70 mm. To je frajer. Počkej, co je tohle, kurva? To je jenom nastageovaný, že jo? Tohle taky. Pátek 19. a Alabama Chainsaw Massacre. Je, oni natáčej. Takže to je v pořádku? Co je za lore? Já si myslím ale, že on může vyskočit z té skříně, ne? Budeš dál Helldivers Melika, ne? Když bude chtít, tak určitě. Jsem to nabízel, když to vycházelo. Vole, vypadá jak Spielberg. Nemůže být na kamerách, když je v ložnici. Když se schováš do ložnice, tak zmizne. Ale... hele, já nevím, jestli jako teda to... The whole thing is made up, you fucker. Ale já si myslím, že on je prostě jenom fakt jako fanoušek do toho, ale zkusíme to, no. Moji first donáte. Není, no. Enjoy. Není, no. Tak prej, jako, tak víme, že on, jako, on to bere vážně. On tam ty věci, co měl kopaný, a tam ta jedna konverzace byla, že asi fakt jako kope hroby, reálný. Plus ty fotky pravděpodobně jsem mohl asi nahlásit. Max Snow, to je Max Payne. Serial killer, Max Snow. Jsme studenti, prímet. Je divnej. Dělali jsme pitvu. Když řezal kočku celou dobu, si říkal, kdy to budu moc udělat lidskému tělu. Je, to je ona, ona je, to je ta Max. OK. Ty vole, se bojí holky. Já fakt, ty vole, já jsem jako fakt v píči z toho, že ten kripl je celou dobu u mě, v té skříni zasraný. Ale tak jako, hele, svítí se, tak dobrý, jedem. Female, brown. Maximální, paní maximální zimová. Tady je. Mhm, dobře. Criminal record nemá. Max Snow. Mickey. Velký hrany, Sahara. Anatomy coloring book, tak to je všechno. To jakoby může být docela jenom faninka, ne? Podíváme se na socky. Nemá socky. Jo, aha, počkej, ona má nick. OPH Blossom. Ta prdel pozná středověk. Jdi mu polechtat dírku. Ivane, ty máš taký prasácký návrhy, co to kurva meleš? Rej, díky za 69, děkuju moc, to je můj první dono, děkuju! A... já, to je tak creepy, kámo, já fakt nevím, proč ty hry hraju. Okno, co s oknem? A když se tady svítí, to nemůže být to zhasnutý. Teda, vode, za... prostě mi nepleť do píči! Snad vím, co dělám, ne? Co ti jebe, to je docela baddie!
I'm just disappointment. Abych ji spravil. Mrkneme se, jestli nemá nějaký fotky mrtvol. Tomuhle taky. A je to vaše první dono díky tomu, že je dono tlačítko na vršku chatu. How to become morgue. Human anatomy. To je normální. To je právě, že je jenom nerd. FK. Anatomy class. Not interested. Ona je akorát weirdo. Ona je, tady, já tady nevidím nic sás, ona akorát je weirdo. I'm a weirdo. Melcha nechce dát Helldivers, že prej dáte Sons of Forest, tak ty Sons of Forest bude taky chechtanice, ta plná verze. Jsme to hráli před rokem, tak na to byla tuna lidí a lidi se u toho hrozně bavili. Počkej, mě vypadla Wi-Fi, na, on bude v té skříni. On bude v té skříni, chat, podle mě, on se může schovat do té skříně, kde je Wi-Fi, na, tam tě zabije. Ta prdel pozná středověk. Zdravím Ivana. Šatník máš zavřený. Mám, no, protože tam je. Asi jsem taky brainless a jdu to motat. Aha, on je odevřen, k té Wi-Fi, tak to je pohoda. Proč se ten internet názuje tak dlouho? Já nesmím do té skříně, chápeš? On tam je, on mě vymrdá. Ty skříně odevři, ať víš. Ale on tam je, ta skříň byla odevřená, chápete to, chat, že on tam je zalezlej? Vy jste, ty vole, jste tak ustupí na palici, to je neuvěřitelný. Jak se z té skříně dostal ven? Počkej, a když teď stanu a půjdu do té skříně, tak on tam jako furt je. What the fuck? Bro! On má ten bílej outfit, protože je kouzelník. Divný muž chodil venku, in the cafe, he's wearing suit. Jo, to je ten hitman, že jo? He looks like he could be hitman, to je fake. Nikdo není hitman. Dobrý, a teď už můžeme jít na extra prachy. Scott Mefferson, tak toho ještě nemáme. Dobrý, jdeme čeknout byt. To je taková mrtka tahle hra, chat, já fakt nechápu, co vás baví na těchto hrách. Já reálně, chat, já nevím, proč prostě nemůžeme hrát Final Fantasy? Proč nemůžeme hrát Final Fantasy nebo nějaký RPGčka nebo prostě věci, které jsou hry, které jsou hezký, pozitivní a akční a tohle to. Tady akorát prostě celou dobu přemýšlím na to, že něco udělám špatně. Neviděl jsem dítě nějakou dobu, OD, one name, the bastard is local dealer. Hail to the king, baby. Tři dny už je nahoře. To je streamer? To je doslova, to je streamer? A co jako? Že jako, že ho tři dny neviděl soused. Ty vole, kámo, mě sousedí neviděli třeba půl roku. Scott McPherson. Hail to the king, baby. Nemá ani policejní rekord, je v pohodě. Ta prdel pozná středověk. Protože by si byl slabko, hraním tímhle si top G. Ivane, ty jsi dneska nějakej edgy. Mimochodem, byl tady Bejkoslav odpoledne a očividně už má unban na svým Bejkoslav Twitch accountu. Což by mělo znamenat prakticky, že já bych bejt váma dneska radši neskoušel top dono, když jsou poslední dva balíčky, protože pravděpodobně tady bude Bejkoslav a řekne nazdárek, ahojda debílci, Scott McPherson. Hail to the king, baby. Jak dlouho to bude trvat, než dostane další za nějaký rasistický výrazy? Vitamin D. On je furt doma a kupuje vitamin D. Mám pocit, že některý lidi si zaslouží chcípnout. Dobře, to není asi úplně jako na report, to píše na socky dneska každej, ale... jsem nechtěl.
vole, ty cracky jsou tak rychlí. Blowback pistol, how to make a silencer. Co? Ten bezďák. To je doslova mrtvola, proč fotím mrtvolu? Hail to the king, baby. Už dropnul celý trailer na Borderlands. Jo, viděl jsem ho. E-mail je reálný údaj, to není výmysl hry. Co to znamená? Proč dupeš tak hlasitě? To je jedna věc, mě spíš fascinuje, jak pomalu chodí ve vlastním bytě, i když víš, že tady může být někdo, kdo bude chtít. Kdo bude chtít mě. OK, nikde nikdo. Charlie. Bro, some good shit. Jseš federál, ty mrtko, clean up. Děcko je vedle mě mrtvý, co? Pamatuju si, jak jsem ho bodal, what the f? On tam dá tuhle fotku. Radši jo. Já nevím, jestli to je jako důkaz, ale ty vole, ty důkazy jsou vždycky takový... Kámo! Proč mi to dává prostě error, kurva? Já to nechápu, ty reporty jsou prostě úplně debilně udělaný, ty vole, fakt jako debilně. Tam máš fotku mrtvoly a ty vole, není to prostě jako, a není to jako na report, jo. Když tam vyslá SMSka je, hele bro, zabil jsem děcko. Přesně dal všechny důkazy. A tam máš limit vždycky, tam je dva, nebo prostě toho, že jo. Tam máš vždycky, kolik se jich tam vejde a ty tam nemůžeš dát to. Ty tam prostě je... Počet, kolik tam můžeš dát. Jsi dal možná špatný důkaz jenom. No to jo, ale... Ale tady jde o to, jako jak poznáš, který důkaz je dobrý. Tam máš prostě, že on tweetne, kámo, chtěl bych, aby lidi chcípli, nebo nějaký lidi by mě chcípnul. Versus actual fotka mrtvoly. A jako... Fotka mrtvoly není, ty vole, jako důkaz? Děláš si prdel? Chápeš, že to nedává smysl. Kurva. Hail to the king, baby. Můžeš vypnout jumpscary? Jdou v téhle hře vypnout jumpscary. To je silencer. To spíš to bude chtít, ty buď si zapamatovat ty případy, nebo otevřít tu tabulku, kde jsou všechny případy. A je podle ní, ale to jakoby pak už ta hra, tu už jako hraješ automaticky, no. To bylo takhle, přijdeš hodně backseat gaming. Hail to the king, baby. Co to bylo? Internet vypíčený. On to zkontroluje okno. Okna se kontroluje jenom, když se nám nesvítilo. Mnahý dík za 20. Tondo, děkuju za 5. Nazdar, ne. Zkontroluji moje kalhoty. Oh yeah, Billy approve. Co v pohodě? Kolik mám času? Ty moc ne. Tak, co tady je? Šel jsem vyzvádnout moji ženu z Pilates. Bílá dodávka. Viděl jsem týpečka, který měl brejle. OK, takže hledáme pedofila pravděpodobně. Hledáme dost možná pedofila, který jezdí v dodávce. Jdeme zjistit, o co jde. Ty vole, tady neznáš jméno, takže musíš jet podle tohohle. Musí to být přesně. Nebo aspoň by to mělo být co nejblíž.
Pedofil, PDF. PDF složky. Ta hra je tak stresující. Nejhorší je, že ta hra je stresující, když jsi ty vole prostě v druhý noci. Z deseti, chápeš to? Já ani nechápu, jak to jako někdo mohl dohrát. Larry Jackson, jediný, co tomu, co na to sedí. Žádnej policejní rekord, tohou. Proč mi někdo klepe? Co to kurva bylo? A tyhle nedohraješ? Já se snažím, ale ono to fakt jako, to je prostě hodně RNG, anebo si musíš zapamatovat všechny ty případy. Nebo je mít prostě na ve složce na druhém monitoru, nebo ti to někdy musí backseatit a i tak tě může prostě kdokoliv vždycky někdy zabít. A to mě pěkně sere. Tak, Larry Jackson, Fill and Go, Survival Knife. Nemá socky. Takže co telefon? Bip bip. Bullying kids, kids who died from bullying. Usual procedure when the kid... What the fuck? OK, tak tuhle tu zprávu tady dávám, plus ty důkazy, tady dáme fotky, že tady řeže dítě. Hej, já prostě nevím, kámo. Já nevím, proč to je špatně. Já tomu nerozumím. Tak jsem měl dát to sražený dítě, nebo co je kurva za problém? Co má ta hra za problém? Nechápu to. Hail to the king, baby. Možná ta fotka byla prostě špatná, že jsi tam měl dát to. Larry Jackson text convo, pictures, child, woman on street, search history. Počkejte, že já jsem vybral tam všechny ty důkazy, kromě té fotky, kde je to dítě s tím nožem, jsou správně. Já jsem z deseti důkazů vybral ten jedinej, který se nepočítá. Žíží. To je za to tvoje trolení, Agrlov. Děkuju, Ivane, za 69, děkuju, brosky. Já už bych měl mít ale konec šichty, ne? Už jsou 4 ráno. Jo, tak. Neprobudí mě rusák. Všechny okna byly zavřený, takže. Třetí noc, let's go. Třetí noc jsem nikdy nedal, nebo ne, nevím jestli, když jsem to hrál původně, tak jsem ji možná dal, ale určitě ne na tenhle playthrough. Děkuju Molav za 35 a KP dík za 500 bitů. Může být už ze začátku v baráku, těžko, to by ses neměl jak bránit. Inazaki jich ze 17 dá. Rusák je zatím v pohodě, a vše už mi zasínal, tady jde o to, že rusák tě buď zabije nebo ne, že jo, tam není jako nic mezi. A týpeček, co mi vlezl do skříně, to nebylo příjemný. Rusák hraje Dotu. Rusák dostal povolávací. Rozkos! Já mám jenom 15 coinů, takže nemám na další upgrade. Kurva. Tady potřebuji tady 3, OK. Maria Betances.
Liberálky, jo, takže tady byla, tyhle jsou tohle ty dvě lesbičky, co se tam akorát sam dělají píčoviny a praskla jim tam něco. Nějaký balónek nebo něco takového, a on to reportuje jako střelbu. Si pamatuju tenhle případ. To je Emma Pearson do píči, kde je? Kde je Maria Betances? What? Je nemůžu najít. A tady. Je 30 totiž. To je auto jenom, že jo? To je auto. Če, to je auto, že jo? Nevinná, to už jsme měli. Já nevím. Já myslím, že jo, ale podle mě ten popis je trošku jinačí. Oni některé případy jsou schválně psaný, nebo oni jsou některé případy vybíraný tak, aby vypadaly podobně. Vrum vrum! Hail to the king, baby. Mám to zkusit rovnou skartovat? Stejně ten Leran v piči, protože už mám 4 reporty. Ale zase jako já si nepamatuju, že bych měl ten Lexicht. Pure Foods. Normální jídlo, normální socka. To jsme už zkoušeli, to nemá. Paprdel pozná středověk. Pepo Happy. Pepo Happy. To je sračka! Skartuju to. Dobrý, bylo to správně. Až co jsi to přidal zajmout, proč ten smiley face vypadá, jak kdyby ho rozsedla nějaká prdelatá holka. Ta prdel pozná středověk. Dobrý večer. Tizere, dík za stopáďo, dobrý večer aj tobě. Pepalosík ze 69, vítej ve dnešním točaléru o Helldivers. A děkuju ti, děkuju ti. Kamu, kde je ten týpeček? Christopher Ruiz. Viděl jsem psa, který vypadal, že je v hrozném stavu. Kňučel. Má několik psů, ale... Já si pamatuju tenhle případ 3 roky zpátky. Já si myslím, že nakonec to je, že on se o ně snad stará, že on je jako nešikanuje, ty psy. Ale nejsem si jistý. Tady se radši podíváme. Christopher Ruiz. Já to nevím napsat. Christopher Ruiz. Nikde nikdo. Guilty. Jak to víte? Če, jak to může vědět? Jak to může vědět? Hail to the king, baby. Dobré. Pet grooming, cheapest dog food, sturdy cage, dog treats. Best way to advertise puppies for sale. Jo, on dělá ty množírny, ne? Co ti jebe, to je na report. Klient 19.
pozná středověk. Pekelný potápač. Ta prdel pozná středověk. Důkaz. Ze ovolením jdu si pro pekelné nožiče. Důkaz. Já nevím, co ještě tady mám vybrat. Ty jeden kriple! Sere mě, vole. Ještě sedím ve tmě, to je skvělý. Bú, na mě ujal. Pet grooming. A grooming není úplně jako v nepořádku. Zdar skoro plešatý bratře. Chci zkusit nějakou Souls hru, kterou bys doporučil zkusit jako první. Pá, pá. Většinou hrají, jen když jsem naklopenej pivkama. Hele, Dark Souls Remaster je dobrý vstup. Další. Sekiro je taky nice, ale není jako ostatní. Tak počkej, tak ještě dáme konverzaci, že tady ještě něco kupuje. Jsou tři nákupový. Hej, ta hra je fakt mrtká. Christopher Ruiz má Mr. Brown Cheese a klient 37, text Convos. Fotky, kde psi bojujou, což je number 3. Search history, nejlepší způsob, jak nabízet štěňata. Jo!